Já jsem Paul, se mnou tu dneska bude Chris. Čili Chris. Tak čili Chris. Jste tady jedno. Ne, já mluvím. Dejte tady like a odběr, ale jinde. Na mým kanálu Čili Chris. Ne, na můj. Au. A píše se to normálně I, měkké, L, I, měkké. Se to normálně píše, jak se to čte. Ne Chili Chris, ale Čili Chris. Jo, dobrý. A dávejte víc odběratelů na můj kanál. Ale na můj taky úplně stejně. Tak hej, Pole, dej ty friends. Ne, ty dej nějaký, vytvoř nějaký ten blbej svět. Ale Minecraft Survival 1. Jeden díl. Dej vytvořit Nový svět, jo? Až. Hej, on hraje jenom jednou Minecraft, takže on to ještě pojmenuje. Ty jsi mi to říkal. No tak pojmenuj. Minecraft 1. No, dobrý. Ne, 1 nepíšu už. A čekáme na friends. Kompas vždy ukazuje směrem. Hej, co mluvíš zase, blbosti. No a dneska budeme hrát nějaký ty survivaly a nějaký ty survival. Budeme hrát se survivalem něco a dobrý. No teleport. No teleport nevím, že to... Hej, uděláme teleport do Endru. Ne, do Nedru. Nedru, jo. To potřebujeme hodně věcí, takže potřebujeme vodu, potom ještě diamantový meč, ať můžeme dát do té lávy tu vodu a potom diamantový meč, ať to můžeme co? Vykopat. A počkej na mě! Bude sem. V háji. Jeskyně, teda Tak už jsem tady. ve vesnici. Budu. Hej, a podívejte se na můj... nepůjdu se radši dívat do očí. No a tak jestli já se jmenuji proto tak ahoj, jak se nemáš, protože já jsem chtěl hrát servery bez čeho? Bez hacku. Ne, bez hacku, bez přihlášení, no. A to bude na mým, vyjde v pátek, dneska je sobota, v pátek v 8 večer to vyjde. Právě pátek. To si vemu. A byl pátek, to si mohl natočit. A včera, ne dneska. Ne, Dneska, jako dneska příští je týden. No a hej, my jsme říkali, že něco budeme dělat co survival. Ukradnu si postel. No tak ukradnu všechno, tady trůn. Hej, nech mi tam něco. No tak jídlo. Jídlo nechám. A tady si vemu krafu. Kde seš? Doma. Já vím, ale počkej. Ukládal jsem. Já tě zabiju, ať mám ty věci. Pojď sem. OK. Hej, já tě kliknu. Chceš, tak jo. OK, tak mě klikni, ale budeš tady hrát tam. Hej, já potřebuju ty nuggetky. Určitě vemu. Iron nuggetky. Hodně to dlouho. No Diamanty a... Jaký? Co, ale dej mi jeden. Jeden, jo? Jo. A jinak ty goldy mi taky dej. Si vem. OK. Dej mi ty... Hej, Pole, dej mi ty kraťase. Kalhoty, no. Dej mi ty kalhoty. Nebo já ty zabiju a budu mít všechno. A natáčíš? Jo? Dobré, tak jo. Už natáčím 4 minuty. Jo, tak to je málo. Do 10 to budeme natáčet. Do 10 hodin nebo do... Ne, jako minuty. OK, tak já těžím už. Co, já jdu těžit všecko. Nejdeš. Co ten na světě.
OK, ale já budu těžit to. Nevytěžím všechno, co existuje na světě. Třeba bedrock nevytěžím. Já jsem neříkal, že ať natěží všechno. Bedrock máme k ničemu. No jo, no. S tím se nic nedá stavit. Jako stavit, jo, ale vykraftit ne. A Máš ty masa? Tady Ne. ty? Tak já jaký? ti je dám. 2 To nejsou, to jsou brambory. Tak brimbiry. Paul se tato jmenuje. Tato se jmenuje Paul v čem? V Among Us. Hej, máš nůžky Ne, na ovečky, abys mi dostával víc plny. to si zabij. No, tak já potřebuji nůžky. Chceš jeden diamant? Ani jeden. Chci 2. Ne. Jestli mi nedáš, tak I kill you. Já budu mít diamantový meč. I kill you. Pojď sem. No, tak já ti dám jeden, no. I kill you. I kill you. Check. Čekuj. Já tě zabiju. I kill you. I kill you. No, tebe jsem nechtěl a ještě tady bude Tady golem. někde byl golem. Ne, kámo, ty jsi golem. Jo. Abych tě zabíjel. Hej, kde je golem? Já ho chci zabít. Dostaneš jen jeden game. Ne, jaký game? Ty hodíš na mě? Jaký game? Já chci tu kytku a tu... Diamanty. Ne, ty... Já chci železo. No, hodíš za mnou. Protože já chci diamanty. To jsou moje diamanty, a když jsi je našel. Ne, prostě moje. Hej, dej mi ty všechno. No. Já si natěžím nějaký to dřevo No, a potom jdu stavět z pola. OK. Hej, a ty můžeš stavět tam. Ty můžeš stavět to. Nashledanou. Diamanty. On dostal. OK, to jsi neměl dělat. Co, leko? Hej, ne, ty jsi ztratil i ty obsidiány. Běž do vesnice. Ne, já jdu těžit dřeva. Kde se zrodil? My. Kde mi? Co? Nic no. A Můžu si vytěžit dyně, abych mohl udělat pak dort. no, dort bych neudělal. Potřebuji Dort. mléko. Sakra. No, Ovíčka. zdý. Kravička. Podle mě z dýní nemůžeš dělat nic. Co Jo, kecáš? Co? Jo, můžeš, ale jen semínka, jinak nic. Jo, aha, ty spadl tady. Ty tam skočím, ne? Tady. No, tady. To je úplně skoro stejný, no. Já se pokusím plavat v hlavě, ne? Takhle nechci ztratit ty. Postel nechceš. Co? No, nechceš dělat postel, že? No. A ty nemáš postel. Nemám. Tak najdi. Nenajdu, ty si ukradni. Kde je ten dort? Jo, mám hodně dřeva. No, jako dřevo mám 22. Tak to není hodně. Tak, ale já si je vykraftím a budu mít Tady je víc dort. než- A potřebuju na to crafting. Já mám oak log. A teď mám 64 plus 24 je 88. Tady je? velký strom. Potřebuji jídlo. Ne, potřebuju vesnice. Kráva! I kill you! Kravičko. Zabil jsem jí. Hej, ty jdeš za mnou. OK, čau. Já se tě netrefil. Jako fakt? No? I kill. Co to je?
Kill you, ovečko. Jdeme tam skočit, i když já mám semínka. Já do toho ještě chci skákat. Tak jdeme do toho skočit, OK. Kde je voda? Tady. Sorry, ale já tam neskákám. Já tam OK, tak skočím. se teleportuj. Ne, já a pak skočím, já potřebuji jen toho dřeva. Teď mi napadlo, kde vemu jídlo. A ne, sakra. Jau. Sakra, já jsem spadl do lávy. Ne, nespadl, tady je láva. Mě zbyly tak 3 životy. Mně zbyl jen jeden. Nová cesta, počkej, co? Abych se mohl dostat, jako. Jako já jsem úplně blbej, tady nic není. To je dobrý. Není. A sakra. Kámo, tady nic není. Tak teleportni se! Nemůžu, protože... No. Protože jsi neza... Cheaty. Skoč sem. On skočil do lávy. Hele, semínka. Kde vem? Nevemu, oni... OK, já je vemu. Můžeš udělat aspoň dort. OK, tak já vemu. 3 ovečky budou kučit. Nashledanou. Křičeli na Já mě. jsem ty ovečky ne. semínka hodil do lávy. No, tak nemůžeme dělat dort. Hele, bum. A k čemu, když nemá tady ani nikdo? Ale že jo? Hele, Lidičky, jeskyně. pak mi napište, že se může... Hej, lidičky, on je úplně blbej. No, tak lidi, napište mi pak... Tohle neexistuje v dnešní době, ty debilku. To je jedno, tak mi napište... Lidičky. No, tak to je jedno. Pak mi napište, jak se dělá dort. No, on je blbej. No, nic. No. A ne. V Minecraftu jako, jak se to... Hej, řekni, ať mě odebíraj. Já řeknu, ať tebe odebíraj. Odebírejte. Chili Chryse. Jak se jmenuješ na YouTube? Chili Chris. Chili Chryse. A pak napište, že Chris Hej, opováž se, nebo já řeknu, ať... pak napište, dal jsem Chrisovi odběr. OK. Kolikrát říkám, ať mi říkáš Chili Chris. Tak jo. Chili. Chris. On je blbej. Chris. Ne, nic. A já Hej, si dám láva! teda ten krumpáč. Hej, láva, já jdu Nějaký láhovej, kamenovej. já jdu se pokusit plavat v lavě. On je blbej. Ty jsi blbej úplně. Ne. Jo. Tady to je napsaný, hráč Steve umřel, když se pokusil plavat v lavě. Já to mám anglicky, takže tam mám něco jiného. No, teď mi to Už je noc, ale já tady mám jen kostce. Steve tried to swim in lava. Hej, on umírá, on nic neumí. Jo, mám rád, ale všichni chodí po mně. Ano, po tebe, protože Jo, ty jsi chtěl chodit po mně a já jsem kvůli tomu spadl do lávy až. Jo? Jo, kvůli Takže- mě, jo, aha, já jsem potom tě přestal to Honit. potravovat. No, Honit. honit. A já nevěděl, že tam je láva. Vidíš, Hej, golem zabíjí na jednu ránu pavouky. no. Hej, já jdu usnout. Hej, na mým. Usni! Neusnu. Tak je nás zavím a pršelo, no. OK, tak jo. Pršelo. Hej, kouká na mě ten vesničan. Viděli jste to? No, dobrý. Už si tu to rozbiju. A ne. To je blbej ten chodíš. Já jsem nespíval, ty zpíval. Já nežu. Ty lžeš. Ne. Hej, já tě zmlátím tady. No. Řekni, že jsi to zpíval, já To ne. ten zpíval, já ne.
On je debil. Debil. Ale co jsem já řekl teď? Hovno. Ještě ne. Ne, No. nebo. Ne. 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 Tak drž hubu. No, nebudu, co uděláš? Hovno. Době. Dáš? Nebo co? Dám, ano. Kde? Do pusy. No tak já řeknu. Třeba, No tak já řeknu. Od tebe. Neodebírejte Chrise. já řeknu, ať tebe neodebírají 3 roky. No dobrý, potřebuji jídlo. No stejnak už neodebírají 2 roky. Ty před 2 rokou neměl ani mobil, ani... Tak 1 rok. Tak 1 Teď rok. už rok, no. Tak. Láva, já se jdu zahřít. A, ohniště. Ohniště. Nic, ne, promiň. No. Nasadím jedno ohniště. Ale ohniště neexistuje. Jako v Minecraftu. To Tábora. je táborák. Jo, pičáku. Ty jsi to nevěděl, já už jo. Spektrální táborák. Ne, já jsem blbej. Ne. Jo, to máš pravdu. No, Tak tam dej blok. Už nikde nejde. Proč? Praňu co? Jo, dobře, tak běž, padej. To je dobrý, ne? Aspoň, že budeme natáčet díl. Jo, no. Už natáčíme 16 minut. No a já chci hrát ještě. A já bych řekl teď 16 hodin. A já. Okay. A ty. Dajte crafting and building. Hej, pomoc, já nemůžu jít. Máš bloky. Hele, lapis. Pola charisma crafting. Lapis můžeš dělat. Charisma crafting. Počkat, něco Ano. jsem zapomněl na. Ty ale pola charisma crafting. Hej, pomoc, Ne. Tvé vina. Ty jsi viděl lávu. Nemám věci. Já umřel. Já jdu, čau. Já něco nastavím, no. Ty jsi to musel teď nastavit? Ne, Ty nepůjde. Harry, si běž s ním mobil. Jo, jde, koukej zobrazit, co jde. Tak tvůj svět. OK, tak já jdu, čau. Tak tvůj svět. Ne, já nechci, já jdu jinde. Tomu. Ne, já nechci už. A kde jdeš? Tak čau lidi a odebírejte mě na kanále Chili Chris. Čau. On říkal Billy Chris. Chili Chris a píše se to Čnech. Chili U mě. Chris. Na kanále, no. Ne, na kanále. Na kanále. Na A čau. kanále. Hej, no a to je, není pravda, že jsem se pokusil plavat v lavě? No, a čau. A to udělali dobře, že tam je napsaný hráč, ahoj, jak se máš? Umřel, kde? Jak se nemáš? Ne, jak se máš? Nemáš. Podívej se. Jo no. Tak čau lidi. Druhý díl vyjde.